Ještě nejprve máme možná mladý začínající herce, mladý začínající moderátory z naší základní umělecké školy Žatec. Mezi nimi někteří dnes vyhráli soutěže recitálu, takže já bych dal první prostor jim a potom se dál budeme bavit o umění. Takže teď bych představil naši základní uměleckou školu a jejich recitační kroužek. Všechen rozum snědla. K čemu rozum o ní? Neučí se? Nedba? Sama všechno umí. Zkusím se jí zeptat teď. Kolik je 2 a 2? No 5 přece. Kdo byl Jan Žižka? No kazatel. Co se dobývá v Kladně? Chmel. Kde se v Praze koupají děti? V Dunaji. Mají se děvčata učit? Nemají. Heč, já sama všechno vím. I snídaní sama sním. Sama dělám automobil. Kdo pak by se s vámi zlobil? Kdo pak by se učil, ptal, četl, psal a počítal? Kdo pak by si hlavu lámal, když to mohu všechno sama? Sama! To jsi taková moudrá dáma. A kdo hloupí je? No já, sama. Se líbí všechno, mám ráda moderní umění, ale tohle je spíš takový klasičtější, ale krásná technika, to je hezky zvládnutý. Každý obraz je jiný, působí jinak na diváka a určitě autor měl jiné úmysly, když ho tvořil. Výborný na duši.